Čau, jsem se Šuvrýka, dnes jsem Šuvrýku z dalšího Craftgurda, neboli prostě z boha z Minecraftu. A dneska lidi tady máme poslední díl na tuhletu mapu, protože dneska už prostě dokončíme. Věřím tomu, že to dneska dokončíme. A hned na začátek, mám tady spoustu už jako věcí zase připravených. Mám tady kompletně tři věci, které jsem tady jako teď tak nějak posměl zkoušel dávat dohromady a tyhle ty mi vyšly. A je tady hned na začátek jeden úplně totálně šílený mindfuck. Nechápu, proč je tohleto. Lidi, zkuste mi to vysvětlit v komentářích. Když spojíte mráčky, jakože sky, jakože nebe a sejra, proč vám z toho vyleze měsíc? Lidi, vysvětlete mi to. Já to fakt nechápu. Proč vám z toho vyleze měsíc? Vysvětlete mi to nějak. Já jsem to tady prostě zkoušel všechno dávat dohromady a tohleto mi vylezlo. Nevím proč, ale prostě je to tam. No. Nicméně, takže máme měsíc, jo? Super, jako jsem za to moc rád. A ten měsíc budeme muset teda potom někde dát tady dolů, myslím, že ten měsíc je dole, že jo? Takže bychom ho tam teda rovnou instantě teda mohli tak tady se až sem šoupnout. Hele, moon a... Neříkejme, že to... Vážně to crashlo. Když se teďko něco s tím měsícem zase podělá, tak jsme teda totálně vřití a ten, na ten měsíc úplně totálně kašlu. Jestli to je zase další, ježišman, ne, jsem zase tady, boha, já jsem to přelítnul. Jestli to bude zase další bug prostě týhletý hry, tak já už fakt nevím, jako co s tímhletím hub dělat. Tak schválně. Ano, zase to lidi crashlo. Takže lidi na měsíc úplně kompletně kašlu, prostě jako, jo, beru to tak, že jsme ho prostě vytvořili, jo, nebudem to nějak jak řešit. No a lidi, než ještě se pustíme teda do dalších těch věcí, protože teďko jsme měli tady ty krásný crashe, tak určitě lidi, pokud se vám ten poslední díl bude líbit, budu moc rád, když tam hodíte prostě like a zároveň, když třeba hodíte prostě těch 800 likeů, bude to parádička, nezapomeňte i hodit like a odběr. Chápeme se, jo? Tak nezapomeňte tam hodit ten odběr, protože odběr je zdarma lidi a je vidět, že většina z vás, kdo mě sledujete, nemáte odběr. Tak hoďte tam ten odběr a zároveň si zapněte zvoneček, ať vám žádný nový videjko neunikne, jo? Budu za to moc rád. Nicméně ale, budeme pokračovat dál. Mám tady teda další věci, na co jsem teda ještě teďko přišel, a to konkrétně je život a kov. Což vám dá právě toho mecha, kterýho vlastně můžete položit tady, vlastně do té komůrky. Bum, a je tady mech. Počkej, můžu v tom jezdit. Já v tom můžu jezdit. No tak to je hodně cool. Já v tom... To si děláš srandu lidi. Wow. Tak to je mega cool. To je mega cool. To se mi fakt líbí. Že můžete jezdit v tomto mechovi, který si vlastně vytvoříte. Wow. Dobrý, tak jo, to tady hezky tady zaparkujeme a jdeme dál. Co tady máme dalšího je mimozemšťan a to zatím na to jsem nepřišel, to reálně nevím. Možná mě to napadlo, že něco s tím měsícem, že to jako vlastně bude jako něco mimozemskýho, měsíc je mimozemský, tak bychom mohli tam dát třeba život. Ha, jo, funguje to, dobře, takže můžeme dát aliena a počkej, a teď jestli to bude fungovat, jestli třeba najednou se nic tady spavnou. Fakt, že jo. What? Oh, počkej, ojdu po mě, mimozemštění. Co? Dobře. Tak to by mě třeba nenapadlo. OK, máme teď to lightning. Lightning je teda tak další věc, o kterou jsem vlastně přišel. To když dáte prostě klasický elektřinu a mráček, tak vytvoříte vlastně bouři, jo? Yes, jo, máme to. Sakra, zapálený mimozemšťan, to není moc dobrý. Ale máme mimozemšťany, jsou fakt hustý. OK, co tady máme za další, teda další tři věci, teda firework. Ten bychom mohli potom taky zkusit nějak vytvořit, teď to fakt mi nic nenapadá. Pak je tady drak, to vůbec nemám šajda. Na draka se podle mě asi budeme muset potom podívat, vidím to tak. A rainbow, což trošičku nechápu, že jako rainbow jsme stále neměli. Rainbow, jo počkej, ale to je rain. Aha, počkej, tak když dáme rain a možná bychom k tomu dali slunce, tak bychom mohli vytvořit duhu, si myslím, ne? To by se dalo vytvořit, když máte vlastně slunce a déšť, tak se vám vlastně by měla vytvořit právě duha, reálně, jako v životě prostě. Ha, jo, duha, takže jo, máme duhu. Hodíme ji teda do toho. Oh, nice, spavnula se tady, paráda, takže to bychom měli. A v tom případě, co nám teda teďko jako ještě dále chybí, tady ten mimozemšťan jak čumí, co tak vím, tak nám chybí ještě jedna věc tady, a to je konkrétně battle, což teda reálně vůbec nevím jako jak mám sakra vytvořit, maximálně to napadlo,
zrovna spojit ty dva nepřátele, ty jak jsme měli ty nebo ty válečníky, ne nepřátelé, to budou jako nepřátelé, ale ty dva válečníky. Když spojíme dva válečníky, tak by to možná mohlo dát jakože boj, prostě chápeme se jako bitvu, no. Ha, jo, battle, fakt že jo, měl jsem pravdu, tak schválně to tam rovnou teda šoupnem do toho. Uvidíme, co to teda spustí, nějakou vřavu tady. Prostě arena, to by byla spíš jako nějaký obří mekač. Počkej, co sem teda mám dát, hele, meč, ten máme, okej, okay, meč sem dám, a tady dáme Variora, znova Variora. Maybe get a sword before using Variora, a Variora už mám, boha, ta sword, no chápeme se, prostě mám to už, tak jako nevím, co zase jako tady, počkej, já proč mám golden sword? Nechápu, proč jsem teďko najednou udělal v inventáři golden sword lidi, jo? Možná, jestli právě proti ním nebudu bojovat já, to by dopadlo. Ne, jdu se na to schválně kouknu, uvidíme, jak tohoto teďko dopadne, já tam hodím teda toho enemáka, Variora. Jo, on jde po mně instantně, okej, okay, no tak to jsem si jako takhle nepředstavoval teda, jako to. Můžeš mi dát pokoj, kámo. On mě vážně zabije, on mě vážně zase zabije, jako. Dobrý, ale tohle máme vyřešení, to je hlavní, že to je vyřešení. Takže po to se už teďko starat nemusím. Jinak se můžeme kouknout, možná i do čestech, kolik věcí nám vlastně reálně chybí, protože podle toho, kolik těch věcí tam je, není, tak tolik věcí nám chybí. Schválně, kolik máme tady? Raz, dva, tři, čtyři, pět, ok. A tady, raz, dva, tři, čtyři, pět. 10 věcí nám zbývá vykraftit. Co to ale je, na to už momentálně teda musíme přijít jako sami. Takže některé věci máme nahoře. Některé věci máme ještě tam v té zápalné hoře, jo, víte, co mám na mysli. A některé věci máme ještě tady v té farmě. A pak je tady samozřejmě ten měsíc, na který já teda kompletně kašlu, protože ten měsíc mě teda totálně vytáčí, když to tam dám, tak instantně mám prostě po Minecraftu, to nechápu. Takže zkusíme pořešit teda tu farmu, co nám tady teda momentálně zbývá. Vím, že to teda byla ten osel a byla to ta mula, tamhle ta mula. To je podle mě všechno, co tady momentálně zbývá tady na tom ostrově. Já to jenom tady radši ještě rychlosti obejdu. Není tam teda bohužel nic, bohužel, no jakoby jo, bohužel, spíš nebo spíš pohutík, jakože aspoň nemáme toho nějak extra hodně. A musíme teda vycraftit tyhle ty dvě zbývající věci. No já nevím jako jak vy, ale já jako jediný, co si teda představuju teda pod oslem, tak je možná tak akorát jako kůň a práce. Možná, že by to takhle šlo dohromady, že bychom takhle mohli takhle v uvozovkách zotročit osla chudáka. No, schválně zkusíme, takže dáme koně a jo, hele, fakt, že to funguje, takže počkej, dáme tam teda osla, šoupneme ho tam. Ježišmarja, malý os... sorry, mě se vždycky hrozně oslové líbily v Minecraftu, no prostě, no. Okej, okay, no, bychom měli tu práci, dáme teda takhle zpátky a mula, já mám takovej dojem, že mula je spojení koně a osla, takže bychom to mohli právě takhle tam zkusit teda hodit. A mám pravdu. OK, takže mula, ano, jo, takže tím pádem bychom teda celou farbu měli mít hotovou. Což je velmi, velmi dobré. Šup, máme mulu. Malinkatá taky. Je, yeah, sorry. Dobrý, takže to bychom teda měli, bychom teda celý ten ostrov. A v tom případě nám zbývá už jenom 8 věcí, jo. Uvidíme, jestli to teda tady máme. Raz, dva, tři, čtyři. Dobře, 4 věci. A tady, raz, dva, tři, čtyři. Taky 4 věci. Dobře, máme to teda správně, spočítal jsem to dobře. OK, tady teda máme teda ten měsíc. Měsíc teda na ten já úplně kompletně kašlu, protože ten prostě nefunguje zase. Je zvláštní, že teda bohužel teda v nějakém tom updateu, co teda vyšel předtím na tam ty, na tu boat, na tu loď, tak bohužel tam to teda taky nedali, to se docela jako divím. Tady podle mě máme taky kompletně všechno, takže tady to taky řešit nebudu. Myslím si, že tady máme úplně všechno hotový. No a musíme se teda vydat do tohohle ohnivého biomu, což je tady nad náma, aby jsme tam pořešili teda nějaký ty poslední věci. Tak tady na tomto ostrově mi teda chybí, už jenom teda koukám, že 3 nebo 4 věci, takže to musíme teda nějak pořešit. Máme tady teda rail. Abych se přiznal, rail vůbec reálně nevím, ale to bude něco s kovem, něco s tím metalem. Zároveň tam máme ještě taky tyjo, nějaký ty, nějaký houby, tak reálně mi napadlo, že dát třeba houby, když tady máme houby udělat jakože prostě rostlina a když tady máme všude kolem sebe prostě stone, máme houbu. Nice, paráda. Protože tady máme všude stone, tak mě napadlo jako co pod to, že jo, chápeme se. Ale i ten rail, tak si říkám, jestli náhodou ten rail se nedělá pomocí
toho minecartu, chápeme se, takže musíme udělat kart. Dřevo máme tady, ok, uděláme si minecart a právě s kovem. Tak prej ne. Víte co, prostě jakože... Jo, protože on to není Minecraft, to je rail, no jako a na tom to podle mě pojede, že jo, tak... tohle to už je docela těžký, když takhle máte už jako omezený, ne že omezený množství, ale už máte skoro všechno hotový, tak teď musíte všechno mezi sebou jako dávat, nebo jako jak to mám jako vidět. Teď mezi sebou budu asi dávat úplně to tady všechno, abych tohoto pořešil, nebo já jako nevím, no nicméně, houbu dáme teda sem, super. Neodemkla se mi ještě hnědá, dobrý, hnědu tady teda máme, a ještě koukám, že tady máme teda spidera. Jo, tady mám vajíčko. Spidera teda jako taky nevím. Jak se sakra vylíhne spider? Možná z vajíčka, ne? Možná bychom mohli zkusit vajíčko. Oj! Kamo, tak to jaký lag byl? To jaký lag byl? Spider je tam. OK, máme teda spidera. V tom případě tady máme jakoby takhle všechno, krom toho railu. A bohužel lidi, na ten rail se asi budu muset jít mrknout, takže to vám tady střihnu. A bohužel se na něj musím povědět, protože fakt to mě nic nenapadá. Tak lidi, přiznám se, takováhle věc by mě fakt reálně nenapadla. Metal a kolečko. To by mě fakt nenapadlo. Já jsem čekal něco, co by bylo s tím kartem, ale ono to nic takovýhle není. No jasně, a kart máte dát na to. OK, nice. Takže toto máme teda taky připravený a už můžeme jezdit nahoru i dolů. Je to jednodušší teďko jak svin. Takže jo, teďko já reálně teďko můžu aspoň teďko jet nahoru. Zkontrolujem si, jestli nám tady teda reálně něco nechybí. Já mám takový dojem, že nám tady nechybí vůbec nic. Jo, všimněte si toho, že tady vůbec nic už teďko teďko není a máme to tady teda krásně hotový. Tím pádem máme myslím, že i celý tenhle ten jakoby biom hotovej. Teda alespoň já v to doufám. Lávovej biom vlastně. A můžeme se kouknout i do těch čestek, že jo, jestli nám jako kolik přesně těch věcí nám teď jako schází. Jedna z nich je ten měsíc, na to nesmíme zapomenout. A pokud to bude už jakoby ten počet, který mě se bude líbit, tak bychom teda mohli jít teda na ty ufony ještě tam do toho, do té zóny, že jo. Hele, tady podle mě chybí tři a jedna je tady, takže čtyři věci lidi nám chybějí. Kde můžeme najít čtyři věci? Jedna věc je ten měsíc, to je v pohodě. Tady mi podle mě nechybí vůbec nic. Já fakt reálně nevím, jako jaký jiný věci nám ještě chybějí. Tak schválně, koukneme se sem, tady máme draka, tady máme firework. Jo, firework bychom možná mohli udělat. Ten mi tak trošičku napadl, že by možná mohl být pomocí tohodle. Ano, yes, dobrý. Dobrý, je to tam. Firework máme hotovej. Krása. A tady nám chybí teda... Co nám tady chybí? Tady nám chybí už jenom... Drak? Co jiného by mi tady mělo lidi chybět ještě jinýho? Tady už mám dále nic jiného mi nechybí. Tak WTF. To mi teda lidi jako reálně řekněte, co mi teda ještě chybí. Protože já nic nevidím. Nic tady už lidi normálně nevidím. Si na mě něco vymysleli, ne? Tamhle ten moon zase, no. Ten měsíc, boha, ale nic jiného není. Tady fakt nic jiného nemáme, takže to možná spíš bude asi chyba v tom, protože jako nic jiného jako mi jako nenapadá. Schválně. Jak to tady vypadá, už máme takhle poslední dvě věci, což bude... No a tady jedna, no. Tady jak kdyby tady prostě něco chybělo. Hele, nevím, ale pokud to na to nepřijdeme, protože mě fakt přijde, že máme všechno kompletně hotový, krom toho draka, tak... jako asi to ani řešit nebudu, podle mě, jo. Možná maximálně napadá, jestli se nekoukneme tady do baráku, protože v baráku jsem byl, ok, ale nic tady teda nechybí, já jsem trošku čekal, jestli hádu v tom baráku právě, ale barák je opět teda v cajku. Takže fakt jako nevím, co jiného by mi mělo chybět. No a lidi, na toho draka, bohužel, na toho draka se budu muset taky kouknout, protože nevím, jak chcete sakra udělat draka. Maximálně napadá je smrt. A lítání, jakože lítající smrt, chápeme se, drak. Nebo lítání plus oheň. To by možná dávalo logiku, schválně, já to ještě mezi tím zkusím, jo. Jestli to opravdu takhle bude nebo ne, protože jestli tam mám pravdu, hele, oheň, jo, oheň mám tam dole, jsem se musel brát, a lítání, jestli mám pravdu,
Nemám pravdu. A láva? Taky ne. A nebo co takhle tu smrt? Ještě chci zkusit. Kde máme smrt? Kde je smrt? Já jsem slepej. Počkej, no vlastně tu smrt jsme nikam nedali. Proto možná. Nemám tu smrt ještě někam dát. To bude celkem zajímavý, protože tu smrt jsme jakoby vytvořili jen tak, jakože my jsme si ji udělali. Jo, já potřebuju ten čas, že jo. Ten mám tady. Tu smrt jsme si jakože udělali jenom sami pro sebe. Ale ve finále my jsme ji nikam nedávali, takže je možný, že ta smrt ještě má nějaký dopad. Kam bychom má tu smrt mohli dát, to teda nevím. Tak jo lidi, jsem teda tady takhle nahoře, jdeme teda zkusit teda pořešit toho draka a aby se přiznal, musel jsem se teda na to podívat, protože tohle to by mě nikdy za boha nenapadlo. A to konkrétně je to teda dělaný tak, že máte noc, kterou teda teďko nemůžu najít, ale dobře, tady máme noc. To můžeme vyhodit, nebo dát to třeba takhle sem, prostě why not, jo, takhle. A máte noc a dáte k tomu, počkej, já to tady vlastně měl někde, jo, dáte k tomu čas. Což mi přijde v TFB, jako jak to na to máte jako přijít. Jak chcete dát prostě noc k času a máte z toho toho. Počkej, čas, noc je tady. Lidi, tak jsem pořešil teda toho draka. Musel jsem se na to teda reálně podívat, ale tohle by mi fakt nenapadlo. Animal a čas a máte draka. Tohle by mě fakt jako nenapadlo. Takže máme tady draka, dáme ho tam a tohle je poslední věc, co jsme vlastně tady mohli nějak jako vycraftit, protože ostatní věci, já už jsem se koukal všude jako možně kolem do kolečka, procházel jsem to tady, krom toho měsíce nám tady nic nechybí, takže reálně nevím, co ještě jiného bychom tady měli dělat. Takže myslím si, že lidi tady to můžeme krásně dneska ukončit, doufám, že se vám videjko líbilo z posledního dílu Craft Goda a my se uvidíme někdy příště, tak zatím, čus.